Vítám vás u našeho biblického zamyšlení nad Evangeliem Lukášovým. Ve 4. kapitole 1. až 13. verši najdeme slova o pobytu Ježíše na poušti. Zaslechneme toto boží slovo o první neděli postní. Ježíš Kristus odešel od Jordánu na poušť. Mělo by nám to připomenout analogii starého Izraele, který přešel přes Rudé moře a také byl vyveden Bohem na poušť. Je to tedy odkaz na putování do zaslíbené země, řekněme do ráje. Zatímco Izraelité putovali 40 let, Ježíš Kristus pobývá na poušti 40 dní. Ježíše na poušti potkává pokušení, potkalo i Izraelity, nejednou. Pokušení, reptání, které pak stálo Mojžíše i tu možnost vstoupit do zaslíbené země. Pokušení potkávají člověka. Je to nabídka, snaha zvrátit dobré úmysly, svést z cesty. Všechna vychází od zlého ducha a my lidé jim častokrát podléháme. Evangelista Lukáš však klade důraz na Ježíše Krista a na jeho velikonoční vítězství nad zlem. Velmi často v jeho evangeliu najdeme právě tyto důrazy. Ježíš Kristus je Bůh, je vítězem nad smrtí, nad zlem. Moc zlého v této souvislosti dnešního evangelia spočívá v možnosti uloupit člověku Boží slovo. Tady vidíme tu taktiku zlého. Obrat člověka o Boží slovo. Srovnejme to s dalším úryvkem Lukášovým o rozsévači. Tam čteme, že zrno onoho rozsévače padlo na okraj cesty. To jsou lidé, kteří Boží slovo vyslechnou, ale ďábel jim ho odebere. Nahradí ho slovem lživým, svádivým. Nebo zrno, které padlo na skálu. Vzpomeňme, co říká Ježíš. Tam nemá kořeny. To je plytká víra, která odpadá při pokušení. A zrno v trní? Opět Pán Ježíš říká, tam možná zapustí kořeny, ale trní vzroste. Nahradí ono slovo svým bohatstvím, zábavou. Takže opět vidíme, se jedná o Boží slovo, které má sílu v nás zakořenit a přinést ovoce. Pokud se duchu zla podaří nás o toto Boží slovo obrat, tak má daleko větší šanci také v nás zvítězit. Ježíš Kristus je na poušti. V izraelských podmínkách, údajně tady nechci mluvit jako odborník, není poušť jenom trvalým pískem jako někde na Sahaře. Je to spíš vyschlá, vyprahlá půda schopná života, když zaprší. A údajně po dnech deště se stane, že poušť, ta suchá půda, vykvete, vyroste, kdy rostliny velmi rychle přinesou květy, plody, aby využili té možnosti vody, která jim dává život. Můžeme tedy říct, že poušť tady v této souvislosti je půdou, která čeká na déšť. Půdou, která věří ve skrytý život. Semínka jsou ukrytá v zemi a čekají na svou příležitost. Poušť tady není jenom tedy místem prázdnoty, ale místem naděje, které se otvírá životu okamžitě, jakmile je to možné. Dále tam evangelista Lukáš uvádí, duch vodil Ježíše Krista po poušti. V listě Římanům apoštol Pavel píše, všichni, kdo se nechávají vést Božím duchem, jsou Boží synové. Evangelista Lukáš nám tedy ukazuje, že nechat se vést Duchem svatým, to je něco, co dokáže jenom Boží syn. Jenom on zcela věří tomu,
že Duch Svatý nikdy nevede jinám než k životu, než k společenství, k lásce k Bohu, k prokazování dobra, milosrdenství. Proto se mu zcela svěřuje, proto se jim nechává vést. A proto také může takto mluvit apoštol Pavel. Je to výzva i pro nás. V knize Sirachovcově se také říká: Synu, přicházíš-li sloužit Pánu, připrav se na pokušení. Dá se tedy říct, že Písmo svaté Boží slovo ví o tom, že když člověk chce se přiblížit Bohu, chce se nechat vést Božím duchem, bude stále atakován pokušením nevěřit Bohu, nevěřit v jeho slovo, nevěřit v přísliby Boží, nevěřit v Boží proroctví o nás. Ježíš Kristus vyhladověl. Dá se říct, že pokušení častokrát těží z trojího hladu. Člověk touží po věcech, touží po lidech a může toužit i po Bohu. Neboli pokušení nabízí člověku uspokojení z pouhého majetku. Víc už jakoby nehledej. Máš přece, co chceš, majetek ti zajistí tvé štěstí. To je ta nejprimitivnější forma pokušení. Ovládej lidi. Podrob si je. Rozhodně se jim nepřizpůsobuj. To, co říkáš ty, je pravda. Tvé názory jsou ty nejsprávenější. Ty jsi spravedlivý. Oni jsou hříšní. To je horší pokušení, protože dělá z lidí věci a z nás spravedlivé. A pokušení proti Bohu, tomu bohužel podléháme každý z nás. To jsou ty chvilky, když jsme, lidsky řečeno, chytřejší než sám Bůh. Když chceme prosazovat své nad to, co je Boží. A v samé podstatě lze tedy shrnout, že v každém hříchu jde o oddělování daru od dárce. Jestliže Bůh je dárcem života, jestliže nám tuto svou moudrost a lásku předává svým slovem, ať už vyřčeným, nebo Božím slovem, které se stalo tělem, tedy Ježíšem Kristem, tak potom, kdykoliv se od tohoto daru oddělujeme, kdykoliv jej bereme za svůj, jednáme zle. Dokud tedy budeme brát Boha a jeho lásku jako obdarování, jsme svým způsobem chráněni před pokušením a před zlem. Jakmile chceme být sami spravedliví, sami se ujmout správy života a všeho, co s ním souvisí, nahrazujeme Boha a stáváme se my jakože Bohy. A v tomto okamžiku, kdy oddělujeme Boží obdarování od Boha jako dárce, řešíme. Duch zla pokouší Ježíše slovy, jsi-li syn Boží. To je velmi ostré slovo, protože pokud Ježíš neposlechne zlého ducha, on mu řekne, tak nejsi syn Boží. Je tady v sázce to nejpodstatnější, čím Ježíš Kristus je. Ovšem, platí naprosto jasně, že Ježíš Kristus je ten, který je. On je Bůh, je Jahve, ten, který je. A o ničem takovém nikdo nebude pochybovat ani hlasovat a ani to nebude dávat v sázku, jako teďka zlý duch. Na toto Ježíš nepřistupuje. Je to nespochybnitelná hodnota. Boží identita, identita Ježíše Krista jako Boha a člověka, jako Božího syna, je nespochybnitelná. A to je důležité si zvlášť v dnešní době velmi připomínat. Protože naše doba, ve které žijeme, je typická mimo jiné i tím, že duch zla útočí na podstatu, identitu lidského života. Nejenom na identitu Boží. Dnes jakoby zlého ducha Bůh na první pohled nezajímal. Jeho zajímá identita člověka. Dneska se zpochybňují prastaré, pevné hodnoty. Dneska se mluví o hodnotách, které platily od jak živa, jako o něčem, co lze změnit, co lze opominout. Dá se tedy říct, že v dnešní době jsme svědky toho, že se zpochybňuje nejenom pohlaví člověka, ale i vztahy mezi lidmi. Kdy se zpochybňuje manželství, zpochybňuje se rodičovství.
Zpochybňuje se otázka svobody. Překrucuje se lidská svoboda. Překrucuje se odvaha. Překrucují se prastaré normy. A toto všechno vypadá jako na první pohled osvobození se člověka od zátěže. Ve skutečnosti se tím jde cestou, kterou tady nabízí zlý duch lidstvu. Láska Ježíšova, ta se nedokazuje. Láska Boží je daná, ta je. Na nás je, abychom ji objevovali, poznávali, vnímali a o ní se dělili. Proto Pán Ježíš nepřistupuje na to, aby něco dokazoval. Jenom někdy se stává mezi lidmi, že i oni citově vydírají druhého slovy, jestliže mě máš rád, dokaž to, udělej to či ono. Na takováto jednání a tyto výzvy by se nemělo přistupovat. Pokud nevěřím lásce, nebudu věřit ani takzvaným důkazům. Duchu zla v tomto okamžiku nejde o to, aby uvěřil v Boží lásku, aby uvěřil v Božího syna. Proto ani Pán Ježíš nepřistupuje na tuto hru nějakých důkazů. Dnes bychom tedy mohli říct, že duchu zla jde o to, aby lidé přestali věřit tyto pevné, trvalé Boží hodnoty. Aby přestali věřit v to, že Bůh stvořil člověka jako muže a ženu. Aby začali věřit, že to může být ještě i jinak. Že člověk může být člověkem bezpohlavní nebo navíc způsobů. Že může vztahy prožívat, jak chce, jak ho to svobodně zaujme, jak ho napadne. Že ten statut manželství jako věrného prolnutí duše muže a ženy je už minulostí. To všecko se děje bohužel častokrát pod záminkou lidské svobody. Ze slovy to přece nemůže být hřích, už nikdo dneska ani neoperuje. Dneska se mluví o jiných hodnotách. Dneska se zpochybňují identity. Jednoznačnost člověka, jednoznačnost bytí, vztahů. Musíme si uvědomit, že v tomto okamžiku duch zla nabírá skutečně na intenzitě v tom svém působení v dnešním světě. Jak na toto Ježíš reaguje? Jak na toto tyto zmatky kolikrát a nejistoty máme reagovat my? Uvědomme si, že dialog se zlem může vést pouze Ježíš Kristus. My nikdy. Proč? Protože my v diskuzi se zlem vždycky prohrajeme. Jenom Ježíš Kristus je Bůh, který je moudřejší než kdokoliv na světě, než všichni tvorové, a tedy ani chytrost, inteligence ducha zla nemůže pokořit to Boží. Ježíš Kristus nás dnes neučí dialogu se zlem, ale učí nás, jak reagovat, když přichází pokušení. Učí nás tomu, abychom odpírali brát věci jako majetek, jako naše vlastnictví. Učí nás tomu, abychom vždycky brali všechny věci, všechno stvoření jako Boží dar, který máme sdílet, o který se máme dělit. Ježíš nás dnes učí, abychom odpírali moci a bohatství, abychom nikdy nepovažovali druhé lidi za své otroky, za hříšníky, za své nepřátele, abychom nikdy nepodlehli touze po moci a vládě nad druhými lidmi. Abychom se sami učili být pokorní a milosrdní, jako je milosrdný náš nebeský Otec. Ježíš nás učí odpírat touze stát se Bohem, Bohem bez Boha, na základě našich plánů, výzev, ať už druhých lidí, či trendů naší společnosti. Abychom si uvědomili, že takzvaného štěstí, svobody, kterou tak deklarují tato novodobá zvláštní hnutí a názory, že ji nikdy nedosáhneme bez Boha. Skutečnou svobodou je žít v Božím slově a tímto slovem se nechat proniknout, oživit, protože jenom tak jsme schopni se nechat vést Duchem Božím. Boží slovo bychom nikdy neměli považovat za jedno z mnoha slov, za nabídku k diskuzi, k debatě. Boží slovo je naše záchrana, protože to nikdy
ničím a nikým nebude zpochybněné. Ani zlým duchem ne. Pán Ježíš nám dneska ukazuje, že i v dnešním plovoucím světě zpochybňovaných hodnot existuje přeci jenom něco, co je pevné, čeho se můžeme vždycky a za všech okolností chytit.